jste maminka Aničky, která vlastně před lety se proslavila Superstar. Tak co se u Aničky změnilo? Vy jako maminka to samozřejmě můžete posoudit nejvíc. No tak hlavně, že už o žádný, jako jste vy, ani televize, Noé a podobné věci, takže už nestojí, že už chce mít pokoj, protože kolem toho zažila i jako sama v sobě hodně jako špatného. No. Ale zároveň i pozitivního. No tak to bylo nějakou jako kratší dobu, ale prostě hlavně negativního. Tak, myslíte, že protože teď startuje, v podstatě na konci února startuje další řada Superstar no. A díky Superstar se vlastně Anička proslavila. Myslíte, že by třeba to zkusila znova? Ne, teď už ne? Určitě ne. Ne? Zpívá si už si nespívá, ani trošku ne. Ne? A je taková, já jsem koukal, že je prchlivá, že úplně o tu kameru nestojí teda. Ne. Ale dřív, to je paradox, já vím, byla plná sebevědomí. Říkala jsem vám, že zažila hodně zlýho. Jsme na strašně malém městě, kde každý každýho zná. A reakce prostě těch lidí bylo nikam jí nepřijímat. Šla po ulici, oni se jí smáli. Jo, tady, no, takže jsem říkala, tak už dost. Takže to bylo jako smutný spíš. Prosím? Že to bylo spíš smutný. A třeba doma jakoby snaží se zpívat? Ne, už ne. A je něco třeba, co si vymyslíte, ale samozřejmě nejde to takhle úplně prezentovat skrz vás, ale je třeba, nebo myslíte, že bude koukat na Superstar, je něco třeba, co by zkázala těm lidem, kteří úplně nemají ten talent, ale co já vím, tak na Superstar už nekouká. Já se na něj už taky nekoukám, protože je to vlastně takový jenom bulvár, celá ta soutěž je víceméně k ničemu. Tak vyjdou z toho, určitě se tam nějakým způsobem zviditelní zpěváci nebo talentovaní lidi, takže... No a poslední zpěvák je třeba ministr, že jo, teďka. Taky jeden zpěvák. To určitě. No vidíte, kam to dotáhl. No, na ministr. A je třeba, myslíte, že třeba Anička by lidem, kteří mají nějaký sebevědomí, úplně na tom nejsou pěvecky nejlíp, ale chtějí to zkusit a přihlásí se do té Superstar. Myslíte, že by jim třeba něco takhle poradila? Já asi vím, už teďka ne. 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 Ani já se na to nedívám už nějak, jako, že by to k něčemu bylo, ta soutěž. To je jenom pro pobavení. Jasně. A jak teď vlastně, když se ještě zeptám, jak teď vlastně Anička žije? Jak se změnil její život od té doby, co byla v té televizi, v té Hvězdní pěchotě? Tak jak se změnil? Třeba kvůli tomu, že třeba skoro 10 let scháněla práci a nikdo ji nechtěl vzít, vždycky řekli, cože, Anička Dajdo, a ona schání práci v Boleslavi nebo v okolí? Ne. Takže teďka konečně prostě něco našla, takže s ničím nechce, vlastně ono to bylo všechno negativní. No, takže ona už nechce nic, prostě žádný lidi a nic. Kájo, já za chvilku přijdu, jo? Jste zmínila, že Aničce ta popularita ublížila. No, dá se říct, že jo. Popsala byste, jak ji ublížila, lidi pronásledujou, mají nějaký vzkazy nebo... No spíš, jako když nikam ji nechtěli brát do zaměstnání, vůbec nikam. Prostě 8 let asi scháněla práci, zbytečně byla na úřadě práce. Vyšli jsme ven i teďka. Dneska jsme si to zrovna, jdeme od doktora, tak... Zase, jo, to je ta naše hvězda, že jo, za ní někdo, uštěpačně. Celou tu dobu, od té doby? Celou tu dobu. Od té Superstar. No, třeba nikam ji neberte, to je ta Anička, třeba ani do práce, řekli někde v nějaký prodejně. To je ale smutný. No, jsme malo město, třeba v Praze by se dost ztratila, ale tohle má ani ne 40 tisíc obyvatel Boleslav teďka, tak... A Anička... No. Protože samozřejmě to na tu psychiku není příjemné, když vám někdo sráží sebevědomí. Je to hrozný. Navštěvovala třeba nějakého odborníka, s kterým by tohle konzultovala? No, tohle taky. No. Takže vy to víte taky, kde jste byli, no tak je to tak. Čili mi už opravdu o nic, protože ta holka je vyloženě lidma uštvaná. To je jasný. No, neberte jí, to je ta Anička, to je ta naše... Dajdou, že jo. Jenom srandu si z ní dělali, tak ono jako vás to umlátí. Kdyby za váma někdo takhle šel a jste chlap teda, třeba bys to vydržel trochu díl, ale tady je malý místo, každý je zná.
jdeme na nákup a už zase. Hele, tamhle je u pokladny. To je ona, že jo? No, takže tady je to asi takhle. Do dnešního jako takzvaně, jak říkám, někdy krutého světa, tak se ani já, ani ona moc nehodíme, protože my jsme takzvaný nemáme lokty. Jo. A i když ona jednou šla do toho superstar, tak určitě není dívka, která by se s někým chtěla prát, aby něco dokázala nebo někam se jako cpala. Že viděla, jakou to mělo jednou odezvu. To jsme se museli asi odstěhovat. Tady odsud, z maloměsta. Ale když byste ji charakterizovala, je hodná, je poslušná, nebo je to raubířka? No, teďka je 32. Vy se zajímáte hlavně o raubířky, aby to lidi četli. Nebo o něco zvláštního. Tak. Protože kdo je takzvaně hodný, v klidu, která máma je hodná, stará se o spoustu dětí, já to nikde nevidím. Ono třeba tohle je pravý hrdinství. Čím víc někdo je 32, vyvádí. Takhle, je jí 32, je to věk, nebudem si říkat, je to už věk, kdy třeba některé ženy mají mimčo. No. Jsou tam u ní tyhle ty kudy, že už by jakoby ráda třeba byla mamčou taky? Že byste byla babičkou, že by vás posunula do tohoto výsostného stavu? Ne, ona je zklamaná. Ze všeho, prostě tohle na ní hodilo deku takovou. Protože to bylo, i dneska je to dost jako od lidí obyčejných, taková štvanice ona vyleze a jak by vám bylo, kdyby hned za váma rozumím. Někdo a smál se vám. Tak, to je Anča, kachacha. Ale tak nějakého přítele, nějakého kluka, který by jí nabídl tu ochranou pozici, jako to rytíř třeba. Tak to nemáme. Ne.